vizuální kontakt 200 metrů severně od vaší pozice. Třeba! Horní horizont, pojď tam zvuky. Ideální status je, že se rozdělíme na dvě skupiny, že pěchota půjde po dvou stranách, auta pojedou středem. Tam se prostě dismountnem a půjde se dál. Raketa tam bude od 8, už by tam měla být. Já jdu u auta, Techno jde úplně vlevo, ty jdeš mezi. Rozumím, pro všechny, auta se pomalu rozjíždějí, držte formaci. Máš termo? Mám. Horní horizont, pojď tam zvuky. Stále zvýšená opatrnost na levé straně, tam něco slyším. Nic. Break, informace pro všechny, budeme pokračovat na bod 31. Už za 50 metrů, jestli můžeme vjet do nepřátelského kontaktu od HQ máme informace, že jsou vybaveni věcma proti vozidlům, takže pozor. Jedničkou můžeš pomalu jet, opatrně, čím se hlavně dopředu. Pro všechny ostatní největší pravděpodobnost kontaktu je z pravé strany, takže co nejvíc očí napravo a jenom minimum nalevo.
Jo, teď jsme tu pravou stranu zkoušeli jít. A teď jsme Třeba! Tady holky, jsem nalevo od jedničky, furt tady žiju, mám vedle sebe 2 raněný, příjem. Tu noc už jsme se dál nedostali. Druhý den jsme měli za úkol držet strategicky výhodnou pozici, na kterou byl očekávaný útok Talibánců. Ven všichni! Maximálně třeba 50 metrů od auta, jo? Jo. Talon, hlasíme, že jsme na bodu 8 a vypadá to na první kontakt nepřátelských sil. Point 8, první kontakt, rozumím, příjem. Alfa 4-3, Alfa 4-3, tady Alfa 4-2. Phantom je nad vámi, přesouvá se dále na vaši 12. hodinu, příjem. Phantom má vizuální kontakt 200 metrů severně od vaší pozice. 1krát nepřátelské vozidlo a 1krát potvrzený bojovník, pravděpodobně celá jednotka okolo, příjem. Nevěděli jsme ale, že nepřítel už se dostal až k nám. Já jsem down, mám 5 minut, furt Amerika, holky bojuje. Ten je down, možná další, tak 3-4 tam budou. Máte přímo na mojí 12. 2 lidi. Jo. Talon, tu Alfa 40, přepínám. Alfa 40, zde Talon, příjem. Hlasíme nástřel na bodě 31. Situace nepřehledná, nedokážeme informovat, do kolika jednotka je. Jde, každopádně jsme v nástřelu pod 31. Pojď. Pojď. Můžem? Jo. Pojď. Jo, ok.
Ter fakt, jo? Maty! Můžu před tebe? Stahuje to doleva, ten co se ostříhal. Soky, začínáme mít trápy, střelec vyvěží dál. Jirko! Jirko! Běž! Maty na velitelský, já bych potřeboval double time, kolem nás se roztahují postupně, příjem. Jdeme do auta, jo? Jo. Maty, můžete skákat do auta, Lanďák nás dojede. Projedem, tak zastavíme, ošetříme, jo? Takže napojte se za nás. Tam to stal. Levá ruka. Potom, co jsme ztratili kontrolu nad křižovatkou, bylo nutné se přemístit na jinou část mapy, kde počkáme na posily a vytvoříme konvoj, který musí dovést rakety na domluvené místo. Zhasnout nebo ne? Vpravo, 3. hodina na kopci. Je jich tam mnogo. Peťo, Pravo na kopci. Dávej baka na haluze teďka. Máme zraněnou střelce. Už je zraněný střelec? Jsem nastřelený, říká nemůžu. Jo. Alfa 4 všem, nechte hlavy dole, prostě to projedem.
Tohle zasažen! Skoč na sedačku, já tě vystřídám. Běž zabržděna! Sejpa po mně? Jo, jsem dole. Alfa 2-0, zde talon, připojte se ke konvoji, opakuji, připojte se ke konvoji, přijet. Koukáš. Pojďte rovní. Soky, máme volné místo na kulomet, potřebujeme kulomeťáka. Můžeš. Jo. Stavuj auto, mám! Máte, předpokládám, že jsi mrtvej, Taky předpokládám, že jste taky mrtví.